Hold up. Zdarec všichni, máme tady 30. dubna Čarodějnice a svůj svátek slaví Blahoslav. Takže všem Blahoslavům, Slavínům, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku 30. dubna slaví Anastázia, takže i všem Anastáziím slovenským všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například filmový a divadelní herec Jaroslav Dušek, a nebo také americký herec Johnny Galecki, kterého znáte třeba z teorie je velkého třesku jako Leonarda, takže i jim dodatečně přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem Blahoslavům a Anastáziím a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!